Čau, já jsem doma, tohle jsou nový Fashion News. Značka Noa nám servíruje lookbook pro jejich kolekci Spring Summer 17. Cold Surgeon a Monkey Time se spojili na nové kolekci, kde si pohrávají například i se záplatami na bundách. Všichni mluví o kolekci Supreme ve spolupráci s Louis Vuitton, ale také se nám natýzovala spolupráce s Lacoste, která by měla být součástí Fall Winter Dropu. Black Scale nám v jejich lookbooku pro Spring Summer tohoto roku ukazuje jejich patchwork denim, který se jim poměrně povedl. Jestli má někdo vymakaný pop-up merch, tak jsou to určitě Daft Punk. Jsou tu klasické trika, detailně zdobená bunda, anebo například i skate. Nike Lab a Off-White se spojili na exkluzivním tričku, které bylo k dosání pouze na All-Star Game. A další povedený pop-up na All-Star Game byl určitě ten značky V-Lone, který byl klasicky stylizovaný do oranžovo-černých barev. Spring Summer kolekce od SSUR Plus je inspirovaná Brucem Leem, ať už printama, anebo barvama. G-Star posílá lookbook pro jejich kolekci Elwood X25 a lookbook je stejně povedený jako kolekce samotná. Palace posílá kompletní náhled na jejich Spring Summer Drop, potěší zde určitě Forest Print Vesta, anebo například i závodnické motivy. New Yorkské průkazky do metra ve spolupráci se Supreme jsou prý dostupné na nějakých zastávkách, tak já jdu běžet na Florence, na C-čko to zčeknout, jestli tam nějaký nemají. Sprayground posílá spolupráci se Space Jamem, k tomu dokonce i videospot a to je všechno, co k tomu řeknu. Sorry. Bey posílá spolupráci s Medicomem, ne na hračkách, ale na oblečení, takže jsou zde třeba mikiny s ušima a tak celkově je to vlastně stylizovaný do těch hraček. Joy Rich a Playboy v jejich lookbooku pro Spring Summer zdávají hold glamouru 90. let. Gucci přišel z jejich Donald Duck kolekcí a není to úplně pro každýho, teda aspoň ty svetry ne. Značka Corporate představila jejich bootleg Gucci Snake t-shirt, je zde třeba tričko se sušem a tak podobně. Nevím, jaký na to máte názor vy, podle mě už těch hadů je možná moc, ale napište mi do komentářů. O víkendu se udal Czech Street Con, co měli lidi na sobě, pojďme se na to podívat. Můžeš nám popsat tvůj outfit, který jsi dneska zvolil, jaký značku máš na sobě? Čus, já jsem si dneska hodil Ralph Lauren bundu z roku 1999, která má jakože ještě ty nášivky, které na tom byly. Potom jsem si vzal Gons od Supreme tričko, k tomu jsem si vzal nějaký teda jako v pohodě džíny, které jsou pohodlný, a z roku 2012 Silver Ballety 97. A jako jestli, tak ještě tady mám teda Supreme trenky, jo, ale to je jako jen tak, no. Hele, dneska jsem si zvolil tohleto tričko, to je zase káče, Versace džíny a boty, promiň, mám ze Zary, jinak asi nic, ty vole. A pravý zlato. Jo, pravý zlato. Dickies, košela, taká zateplená, fučo mikina, H&M obyčajné tričko, H&M boty, H&M čiapka a Special Field Forcy. Hele, já jsem takhle vstával po včerejší party. Kalhoty jsou moje z nový kolekce, tričko taky. Bunda je custom made odšvadlený za to, že jsem jí sehnal velký kšeft. Boty jsou jasný a klobouk mám, myslím, že z Asosu. A Braille Converse. Ještě řekni tu tvoji značku, když je to custom, tak... Notorix, Facebook je to Notorix MVMNT. Čekuj to, nová kolekce, kde je asi 25 nových věcí. Okay, děkuji.